Dobré ráno. Špatné ráno. Co pak? Jak to, že jsi spal tak tvrdě, když jsem potřebovala v noci pomoct s malýma? Když já jsem byl tak unavený. A z čeho jsi byl tak unavený, prosím tě? Pracoval jsem. Celý den jsem scháněl jídlo. A já snad ne. Musela jsem houpat postýlku. 8 postýlek. Tak se dneska vyspí. Budu hlídat já. Tak děkuju. Můžeme se střídat. Já chci maminku. Já chci maminku. Já mám velkou zize. Pojď mi ten míček! Nedám! Nedám! Tak si to zežer! Já chci maminku, jinak budu plakat. Koukni, tady jasnák. Co kdybychom mu vlezli na ulici a vozili se? Jo. Mária preč, ale več kedala bebe. Škoda, že se ten štek probudil. Myslíš proč? No, kdyby se neprobral, tak by se já nás jsem nelekl a nebyl by takovej naštvaný. Bolí táto, tak jsi spadla. Ani ne, dokud jsem si odbrala 6 nožiček. Tak se to poslouchá. Je, ty si hodnej, děkuju. Já Tiše! Buďte sticha! Seřaďte se, larvičky, jdeme na procházku.